hlavně je veselá. Ale určitě víte, jak je náladová. Úsměv není pravidlem. Ten sarkazmus jste si mohl odpustit. Má šaty bez rukávků a tenoučké ručičky. V seriálu mají všichni tenké ručky. Víc mě to baví kreslit je takhle. A Candy je hotová. To je krása, myslel jste na všechno. Zkuste si to taky a nezapomeňte sledovat další díly Phinease a Ferba na Disney Channel. Jaja, vidím, jak se stahujou mraky. Tak to znamená, že bude... pršet! Mami! A už to zase dělají. Holky, dost! Tohle to je absolutně nepřípustné. Maminka musí být první. Na market, na Disney Channel. Pojďte sem, přátelé, a poslechněte si náš příběh. Je to příběh nových příchodů a nových talentů. Skřítkové a ztracený poklad. Velká záchranná výprava a víly. Všechno je možné se zvonilkou, hej, rást a pixie dust. V dobrodružstvích Disney Wheel nové díly v sobotu ve 12 hodin. Robo, on napůjde na to. A mohla dát to tady, že zapálí. Můžu na ten kolik. Jo, dá generátor na Rovnako. To máš nárok, výhoda. Teď už se nemusíme pořád stěhovat No, a čepit. to nejde. Nepohnat to kola, Naposledy, když spadly falešný zuby do mý zmrzliny, mami. teď a do všech kterou právě. Prosím, už buďte hodní. Budeme. To si tě rychlejší, Našel jsem v kapse celý květavek. Moje